Dobrý den, paní Ptáčková. Dobrej. Včera u vás byl zase pěkný kravál. To je možný, já jsem se rozcházel s Marí. Ale no tak to by nedělalo takovej randál. Hleda, že by vás mlátila kytarou. Jo tak, já si musím občas zahrát, abych se uklidnil, víte? Ale no tak, pane Kovář, co si budem vykládat, vy se uklidníte. A my s manželem celou noc nespíme. Nemůžete se uklidňovat nějak jinak. Potichu. No to pak už zbývá jedině autoerotika. No vidíte. Nemám si je dolů pozavrat, vám nezašpiním schody. Pane Kovář, vy jste vtipný člověk. Takový zlatíčko. Tak proč nás tak serete s tou kytarou? Já se polepším. Políbení panu manželovi.